Říká se jí Lady Soul. A po zásluze. Málo která zpěvačka u nás má tak vytříbený cit pro tento hudební žánr. Ačkoliv má na krku už 8 křížků, je stále plná energie a vitality. A navíc vypadá opravdu o 20 let mladší. Marie Rotrová patří už dlouhá desetiletí k tomu nejlepšímu, co česká pop music nabízí. Marie Rotrová se narodila ve čtvrtek 13. listopadu 1941, tedy v temné době okupace a protektorátu. Budoucnost pěvecké hvězdy jí byla v podstatě předurčena. Pochází totiž z muzikantské rodiny. Tatínek byl varhaník a sbormistr a maminka operetní zpěvačka. Malá Maruška se proto od mládí učila hrát na klavír, zpívala ve sboru a dokonce absolvovala roční kurz pro zpěváky populární hudby a o své budoucí kariéře tedy měla jasno. V první fázi to ale nevypadalo, že by Marie směřovala ke slávě. Vystudovala totiž Bohumínské gymnázium a nastoupila do spořitelny jako řadová úřednice. Psal se rok 1960, když se zúčastnila hudební soutěže v Ostravě, na níž zpěváky doprovázel orchestr Gustava Broma. V finále sice nevyhrála, skončila až čtvrtá, přesto ale dostala pozvánku do televizní soutěže poprvé před kamerou. A tam zaspívala píseň Rozmarné stvoření, s ní zvítězila. A toto vítězství se dá zpětně považovat asi za počátek její dlouhé, předlouhé a velmi úspěšné kariéry. Růžový jsou jak cukroví, písněný, písněný. 60. léta to byl začátek mé kariéry a nedokážu si představit lepší období, kdy začít zpívat profesionálně. Nikdo nás v ničem neomezoval. Zpívali jsme, co jsme chtěli. Nikdo nikdy neřekl, hele, to byste neměli. A já jsem zpívala třeba s Majesticem 2 roky nebo 3 roky. Hráli jsme pravidelně Čaje o páté po Rubském kulturním domě. To byla čirá radost. Tak to je porubský kulturák. Já tomu nemůžu uvěřit. Nepřivezli zase na jiné místo? Za pokřiku kolem smetníku. Je to tu stejné. Cvičí vrabci ranní rytmiku. V květináčích na pavlači hýňají se zanáči. Po chodníku jde ten věrný. Moje proměna proběhla tady. Začátky s Majesticem, začátky mé soulové éry. 5 hodin jsem vyřvávala soulovky ve strašných výškách. Dneska si to nedovedu představit, že bych něco takového mohla podnikat, ale když je člověk mladý, má mladé hlasivky a je nadšený pro hudbu, tak toho zvládne hodně. Po úspěchu v televizi šla Marie Rotrová od kapely ke kapele, od koncertu ke koncertu. Ačkoliv jí mnoho lidí přemlouvalo, aby se odstěhovala do Prahy, že tam má mnohem větší šance, zůstala věrná rodné Ostravě. Zpívala třeba se skupinou Františka Trnky, skupinami Octet, Samuel a Majestic. V roce 1968 zazářila společně s Petrem Němcem a Hanou Zagorovou na Big Beatovém festivalu v pražské Lucerně. A na řadu přišly také první desky a nahrávky. Její kariéra se rozjížděla sice pomaleji, ale o to silnější se později stala. Natočila a na koncertech interpretovala množství skvělých hitů, z nichž některé doslova zlidověly. Písně Řeka lásky, To nic, Střapatá nohatá, S tím bláznem si nic nezačínej, Lásko voníš deštěm, Večerem zhýčkaná, Měli jsme se potkat dřív, a nebo možná úplně nejslavnější, Zřejmě letos nikde nejsou kytky, patří do Zlatého fondu československé pop music. V oblasti soul music zaspívá teďka Marie Rotrová. This is the house that Jack built, the memory box. Šlo to tím beatovým festivalem v Lucerně, kde jsem hostovala s Flamingem. Pak jsem s nimi natočila pár písniček v rádiu a věděla jsem, že tohle bych chtěla dělat. Můj manžel to nesl velice těžko, ten přestup. Myslel si, že spolu budeme zpívat pořád a pořád a pořád. A já jsem se chtěla posunout někam. V rodině to bylo dost složité a těžké, ale přesto jsem ten krok udělala. My jsme o tom nikdy v podstatě nemluvili, protože nakrátce na to jsme se rozešli. Mám hrůzu z
můžu žít, ta píseň je tvá, je zkáza snů. Tvých řetězů mám pokr, já nemůžu je píst, už nechci dál. Majestic byla dobrá kapela, ale byli to amatéři všichni. Flamingo tam to byl o level výš. Mě oslnila to ta profesionalita a říkala jsem si, tak tady se něco přiučím ještě a tady vyrostu o kus výš a budu šťastná. A taky jsem byla. Bylo to trošku sobecké ode mě, ale kdo neudělá někdy sobeckou věc jen pro sebe. Prvním manželem Marie Rotrové byl hudebník, člen skupiny Majestic, Vlastimil Kučaj. Po 9 letech se však manželství rozpadlo. Kučaj v 90. letech zemřel na rakovinu a v jeho posledních týdnech se o něj obětavě starala právě Marie ve svém domě. Jejím druhým mužem byl Čechoněmec Jiří Burgerstein, s nímž dokonce odjela do Německa a na několik let přerušila pěveckou kariéru. Třetím a současným manželem zpěvačky je o 16 let mladší Milan Říha, jehož si vzala po dlouholeté známosti v červnu roku 2016. Vypadá po jeho boku skvěle, svěže a mladě. Manžel byl samotář, který se vždycky zavřel v pokoji a moc nekomunikoval. On byl vážný, vážnější člověk. Málo mluvnej. Já jsem byla veselý člověk, veselá holka. Pravda je ta, že jako jsme spolu vycházeli dobře a jako i v té muzice to klapalo a pak najednou se to nějak rozdělilo. On si mě chtěl přizpůsobovat k obrazu svému. Neměl rád, když jsem dělala něco jiného mimo něj. Já jsem si připadala najednou strašně nesvobodná, hrozně svázaná a to byl úplný konec. Říkala jsem si, co když mě nepustí do Německa, co když mi vezmou vězní doložku, kterou jsem dostala. Ale naštěstí přišel brzy listopad a bylo po strachu. Jsme přesvědčeni, že pravda a svoboda konečně v naší zemi zvítězí. Mám tady symbol Václava Havla, toho jsem ho měla hrozně ráda. A moc ráda na něj vzpomínám a na ty doby jeho prezidentování. Je tam místo na dva prezidenty, tak třeba tam jednou nějakýho ještě dám. Nevím, proč právě mě píšou textaři písničky brojící proti mužům. Já mám muže ráda. Každý měl něco. Jsem vám mladá a neklidná. Já jsem se asi sklidnila. Abych to moc nerozebírala. Rotrová se v roce 1985 definitivně přestěhovala do Prahy a navíc v té době musela řešit i nepříjemné zdravotní problémy. Nejdůležitějšími muži jejího života jsou ovšem synové Martin a Vítek. Oba se věnují hudbě. Martin až v daleké Kanadě a Vítek své mamince dělá manažera. Je také čtyřnásobnou babičkou. A ačkoliv se už před pár lety se svými fanoušky loučila, vrátila se na jejich volání zpět na pódie a dál nás okouzluje písněmi, krásou a šarmem. Zasínej, než půjdem spát. Ale myslím, že žijeme s rodinou a s muzikanty v pohodě a že máme krásný vztah. A večer je skromná, tak už ho zhasni, půjdem spát, měsíc je jasný. No a tady Honza Ringer, můj veliký fanoušek, mi dal hvězdu k mému jubileu. Mám svoji planetku, která se nějak jmenuje, nevím, asi, jo, asi Marie Rotrová, ano, jak jinak.
On je můj veliký fanoušek, Honza. Co by pro mě neudělal, nevymyslel. Miloušku, máš velký rezervy v tom směru. Jo. Aha, je to ona? Není. Jo, tady, ano, tady je moje hvězda. Tak to je, jak říkám, rezavá, ne, možná to není rezavé, třeba je to jenom patina, nejspíš jo. Budeme věřit tomu, že je to patina. Že se to nikdy neproděraví víc, než to má být. Z kořápky ořechů mluví si bez dechu, s nákladem vzpomínek na celý rok. Ten muzikantský život mi dal spoustu emocí, protože hudba jsou především emoce. A takových emocí, jaké bych nikdy v životě nezažila. V podstatě je to můj život. Moje hudba a moje rodina.